Ahoj, tady Munio. Ahoj, Tomane. A Vojta, a tady máme psíka Vixíka. A vítáme vás u nového snapshotu 13v03ačko, kde jsou hlavní novinky nový blok, který se jmenuje Dropper, a nový vozík s hoprem uvnitř. Takže takto se vytváří Dropper, cobblestone do kolečka, hopper a redstone. A klasicky takhle je vozík s hoprem. A k čemu tam vlastně nový blok je? Je to velice podobné jako původní dispenser, který vystřeluje itemy, ale chová se trochu jinak. Takže tady, když se podíváme, tady máme rozdíl. Vlevo je dispenser, vpravo je dropper. A dispenser předměty vystřeluje, tady se ukážeme na šípech, a dropper je pouze vyhazuje. Takže takhle to funguje, že? Dispenser vystřelí ten šíp a dropper ho pouze vyhodí. Stejně to funguje například u vajíček, kdy běžně vajíčko z dispenseru se jak kdyby vylíhne a z dropperu vypadne pouze to vajíčko. Jo? Takže a takhle to funguje u lektvarů, u fireballů, u šípů, nevím, u čeho všeho ještě. Další vlastností tohoto dropperu je to, že vydává pouze jeden předmět na pomocí jednoho signálu, redstone signálu. Takže jednou klikneme a vypadne jeden blok, jeden předmět. Pokud před ním nic není, před tím dropperem, tak takhle klasicky vyletí, ale pokud před dropper postavíme bednu, takto, tak se ten předmět přesune do té truhly. Takže to funguje něco jako hopper. Je to taková kombinace mezi dispenserem, hopperem, nevím čím ještě. Takže takhle máme ten dropper. A tady jsme si ukázali vozík, ale Vojta nám ho zničil. Tak, Jo, no, game mode. já nesválně. A určitě ne. Tady si ukážeme ten Až to tady. Minecraft s hoprem. Tady jsme si přichystali 64 emeraldů a 64 diamantů. A je to, abychom si ukázali, že vozík on dokáže, pokud je přímo pod truhlou, tak dokáže nasávat ty předměty stejně jako hopr, což má v sobě hopr. A když přejde přes detektor rail, tak vlastně vydá signál do dropru a ten mu předá jeden item. A teď to máme ukázané z toho důvodu, že pokud chcete přesně počítat, kolik předmětů má se do vozíku dostat, tak je mnohem přesnější ten dropper. Protože ukážeme si to přímo na tom příkladu. A tady ten vozík rozjezdím a při každém přejezdu se dostane jeden emerald do toho vozíku, ale občas ten diamant z bedny dolů se nedostane, protože záleží na rychlosti vozíku, jak dlouho se zdržuje pod tou bednou a tak podobně. Takže se mrkneme, kolik tam toho je. Tak, při každém přejezdu vlastně se dostane jeden emerald, ale vidíte, že diamanty tam padají jenom náhodně. Není to úplně přesné. Takže pokud chcete přesně počítat ty itemy, tak určitě přes dropper. Tady jsme si ukázali ještě jednu takovou ukázku, čemu to může sloužit. Berte to jako jenom takovou ukázku stanici. Je to jak kdyby nějaké skladiště, které máte nahoře, na povrchu. Tady máte například nástroje, jídlo, další nástroje nebo torčky. A takhle si uděláte určitý okruh s věcmi, které třeba chcete dole, tam, kde kopete. No a tady jste dole v jeskyni nebo v nějakém skladišti a došly vám nástroje. Tak si prostě zavoláte. Tady to tlačítko vede redstone nahoru, kde spustí ten okruh vozíku. Tady se dostane signál. Ten vozík se projede kolem dokola, tam pobere jednu lopatu, jeden krumpáč a jedno jídlo, dostane se zpátky a protože tady pod tím jsou hopry, takže tam to zase vyloží ten náklad a ten náklad se pomocí hoprů dostane do této truhly. Takže tady nemám nic, já to kliknu, teďka ten vozík jede do kolečka, pozbírá věci, tak vidíte a dovezl nám tyhle ty suroviny. A s tím už si potom můžete vyhrát, každý jak uzná za vhodné, určitě vymyslíte lepší. A to je taková nejprimitivnější aplikace toho dropru.
Tady, když jsme ještě u toho, u těch nových bloků, kvarc bloků, tak vidíte, že tyto sloupové bloky se dají pokládat vertikálně i horizontálně, což je taky novinka. A teď se přesuneme k dalším novinkám ohledně mobů, a to se vezme na starosti Vojta. Takže vlastně novinka je v tom, že skeleton dává knockback, když vás střelí, a čím blíž k němu jste, tak tím rychlejš po vás začne střílet, takže je takový další stěžení. No a zombie, když hoří třeba od slunce nebo od čokoliv, prostě když hoří a dotkne se vás, nebo jako přiblíže se k vám, tak vy taky chytnete. Takže pojď se vzít nějaké meče, ať proti ním nejdeme pouze s holýma rukama. Holou rukou. Takže ještě krumpáč, tady je krumpáč někde, ten si vezmu já. Tady. Takže já pustím zombíka na slunce a tím se zapálí. A protože hrajeme na hard, tak zapálí i nás jako hráče. Vidíte, že bude to začal hořet. A zombíci jsou taky od teďka odolnější vůči šípům. Takže pokud po nich střílíte z dálky, tak toho vydrží více. A naopak skeletoni, pokud po nich půjdete útočit zblízka, tak jsou více odolnější vůči meči. A jak říkal Vojta, podle obtížnosti, takže když hrajeme na hard, tak čím blíže jsme k tomu skeletonovi, tak tím střílí rychleji. Tak to můžeme vyzkoušet. A jak jsme říkali už minule, tak střílí do vzdálenosti 15 bloků, což je tohleto. Takže když to projdu, tak si mě asi už všimne a střílí. Jo. Takže sledujte, jak rychle střílí teďka. Nebo nerychle. Celkou pomalu. A když se přiblížím blíže, tak by měl střílet mnohem rychleji. Což se mu asi daří. Když žádný kulomet to není. Není to. Dobře, tak počkej, tady zkusme si dát. Jo, a ještě dává knockback, jak říkal Vojta, takže vás posune o dva bloky dozadu. Takže pokud chcete dělat nějaký frontální útok. Míru proti sobě. Jo, oni tak jsou na malém místě, no, tam se pozabíjejí. Hele. Nese nám materiál na stavbu. Ups. Takže to bychom měli, kde jsme? Tam. Takže to jsou nový silnější mobové, takže určitě se těšte na 1.5 a bude to s nima těžší. Přesuneme se k TNTčku. Má enchantovanou helmu. A ten toho vydrží, ten by ani na slunci nehořel. Tak jdeme dál k TNTčku. Takže potom je tu vlastně úprava toho TNT minecartu, že když někam dojede, prostě aktivovaný a někam dojede, nebo jako prostě, když dojde na ten čas, kdy má vybouchnout, tak neníčí koleje, na kterých je, ale jenom v okolí. Tak to tam spust. Takže vlastně ta plošina, po které přijede, tak ta zůstane. Ta se neníčí, ale ničí se pouze všechno kolem. Takže ty Vojta aktivoval, to TNTčko. A jak vidíte, tak vlastně zničil všechno kolem, ale ta samotná plošina zůstala. Takže to je dobré na nějaké těžení, na vytváření tunelů a podobně. Nezničitelné koleje. Teďka se vrátíme tady zpátky ke kolejím. A novinkou je, že detektor rail, což je tohleto, dokáže měřit množství předmětů ve vozíku. Ať už tam máte vozík s truhlou nebo vozík s hoprem. Takže my tam teďka máme pouze jeden stack a jeden stack vydává sílu signálu, řekněme, 2 nebo 3. Takže tady jsme si ukazovali, že tady dojede signál pouze někam sem nebo sem. A tady dojede signál i do toho notebooku. Takže si to ukážem. Vidíte, že tady nic. A tam to udělal tón. Tak ještě jednou. Jo, takže záleží,
na množství itemů vnitř. Potom funguje tento vozík s hoprem jako takový vysavač, takže pokud dáme něco na koleje, tak ten vozík přesto přejede a vysaje to víceméně. Vidíte, tak vzal ten blok. Trochu rozjedem. Takže teďka to celé vysál. A protože je těžší, tak už asi se to ještě neprojeví, ještě ne. Pokud by tam těch předmětů bylo více, tak vlastně to dosáhne i na ten další signál. Ale šlo vlastně o to, že umí takhle vysávat ty bloky. Další novinkou, dobrá na servery, pokud máte kyblík a vezmete si vodu z nějakého hlubokého místa, jako například tady, tak už se tam nevytvoří... tak tohle je trochu fail. Trochu to ještě zlobí, ale jde o to, že pokud je pod vodou další blok vody, plný blok vody, tak se nevytvářejí tyto víry v podstatě. Takže by to mělo fungovat tak, že se, jako teďka, už to asi funguje, takže vlastně by se neměly vytvářet tyto víry, protože se ten blok vody updateuje ze spoda. Takže to bude, v praxi by to mělo fungovat tak, že prostě už nebudou vznikat takovéto nepěkné věci kolem vodních ploch. Tak myslím, že jsme vyčerpali všechny tyto novinky. Ještě ukážu trochu mimo. Z hlavní nabídky zmizela položka Texture Pack a přesunula se do položky Options. Tady, takže můžete si měnit Texture Packy přímo ve hře. Dále je tu novinka Multiplayer Settings a tady jsou šoupátka pro chat, takže když já tady něco napíšu a půjdu do toho nastavení, tak vidíte, že tady můžu nastavovat šířku, tady to vidíte, šířku toho chatu, výšku toho chatu, velikost písma, tady scale a tak dále, to si potom můžete vyzkoušet. Víceméně já si dávám všechno naplno, ať toho vidím co nejvíc. Další novinkou, co se týká inventáře, je možnost přímo, když máte takhle plný inventář a chcete se zbavit některých surovin, tak nemusíte vždycky klikat, vyhodit, ale stačí na tu položku najet a zmáčknout Qčko pro jeden předmět, nebo Ctrl Q pro všechny předměty, takže takhle můžete jednoduše a rychle si vyprázdnit inventář od nepotřebných věcí. Takže tohoto byly všechny novinky ve snapshotu 13v03ačko a my se s vámi rozloučíme. Já dám tady ještě Vixíkovi, pojď si pro kostičku Vixíků. Mňam mňam.